Vážené posluchačky a vážení posluchači, vítejte u podcastu projektu SYPO, který přináší Národní pedagogický institut. Dnes na téma obcházení restrikcí ve škole. Spolu se mnou je tu Pavel Matějček, odborník na kybernetickou bezpečnost. Pavle, vítám tě. Zdravím tě, Václave, zdravím i vás, naši posluchači. Pavle, jaké jsou aktuální novinky z oblasti počítačové bezpečnosti? Tak začneme naším oblíbeným prohlížečem Brave, nebo aspoň mým oblíbeným a možná už i oblíbeným prohlížečem našich posluchačů, o kterém jsme mnohokrát mluvili. Brave je prohlížeč zaměřený na soukromí a donedávna měl takovou zvláštní oxymoron v něm byl, a to, že v tom prohlížeči Brave byl jako výchozí vyhledávací engine nastavený Google. Oni to zveřejně jako tak nějak zmiňovali, že to je kvůli tomu, aby ty uživatelé měli trošku snadnější ten přechod, jo, aby jako používali zabezpečený prohlížeč, kde se pak ty Google trackery jakoby odřezávaly na úrovni toho prohlížeče, ale aby tam bylo nějaké vyhledávání, co znají. Nicméně Brave nedávno vyvinul, a já jsem ho i třeba v betě docela dlouho testoval, on ho koupil a přebrandoval vyhledávání, takže má vlastní vyhledávací engine, který se jmenuje Brave Search. A tenhle ten Brave Search nastavil jako výchozí vyhledávač v vybraných krajinách, v USA, Kanadě, Francii, ale můžete si ho zapnout i vy, když budete chtít v nové verzi Braveu s označením 1.31. Takže pokud používáte Brave, můžete vyzkoušet i jeho Brave Search, bezpečné vyhledávání, které respektuje vaše soukromí. Je tohleto vůbec v Čechách použitelné? Už si tam zkoušel nějakou otázku v češtině položit? Ale můžu říct, že na mém blogu Spike.cz to úplně v pohodě vyhledává články, takže já jsem spokojený. A jinak ale jako vyhledává to dobře na Českou republiku, relativně dobře. Přijde mi, že některé věci to hází velmi podobně jako DuckDuckGo, něco mi to našlo líp, něco hůř, asi jako záleží, jo, ale řekl bych, že pro trošku pokročilejší uživatele, kteří tam hledají nějaké, řekněme, spíš technické věci, to bych možná řekl, že třeba jako posluchače našich podcastů by jako mohli být, tak je to v pohodě. Jo, pokud chcete vyhledávat něco vyloženě jako českého, tak na Seznam to asi furt nemá, to je jako jasný, ale zase jako berte jako přednou hodnotu to, že to vlastně jako by ctíte vaše soukromí. A oproti třeba DuckDuckGo, o kterém jsme dřív mluvili, tak některé věci to dělá líp. A co se mi ale líbí, tak tam zůstane zachovat takzvaný banks, takový zkratky, kdy když do toho vyhledávacího pole napíšete vykřičník a G a pak napíšete nějaký slovo, tak vám to vyhledá na Google rovnou, jo? Že to slouží, ta zkratka na začátku slouží jako přesměrování. A ty jsou shodný s tím DuckDuckGo, takže to je podle mě jako super věc. Takže určitě je to nějaká věc k vyzkoušení. Mně napadlo, že by to byla i docela dobrá pomůcka k výuce informatiky, jo? Třeba k porovnávání i těch různých vyhledávačů a tak dále. Máš tam ještě něco dalšího? Hele, mám určitě. Jinak teda zmínil si porovnávání vyhledávačů, chystám na to článek a možná bychom se o tom pak mohli jako i někdy pobavit a srovnat si, jak ty vyhledávače fungují. Co se týče dalších novinek, prosím vás, v programu WinRAR, který je strašně známý tím, že to je asi software, který všichni používali, nikdo za něj neplatí, tak je to taková jako trošku, je to takový jako vtípek, ale je to tak, tak v něm byl nalezený bug, byla v něm nalezená chyba, zranitelnost, má označení CVE 2021-35052, abych byl přesný. Konkrétně se to jedná ve verzi 5.7 a ta umožňovala vzdálené spuštění kódu. Ty útočníci, když dokázali zneužít tuto chybu, tak mohli u vás v počítači pustit nějaký kód, to znamená, že to byl docela velký průšvih. Takže určitě, ono to teda byla někde jako verze, která se měnila v létě a na těch novějších verzích už je to potom fixnutý, jo, ale určitě doporučuji zkontrolovat, jestli máte aktuální WinRAR, abyste nebyli náchylní na tuhle zranitelnost. No a poslední věc, hackři teďka ve velkém začali cílit na YouTubeový účty známých hvězd, různých streamerů a podobně a k tomu, aby ty účty ukradli a ovládli je, tak používali takzvaný cookie hijacking, to znamená, že vám jako ukradnou cookie z počítače, takzvanou session cookie, která vlastně jakoby říká té stránce, že tenhle ten uživatel se úspěšně verifikoval, úspěšně se ověřil a je přihlášený. To je vlastně to, co vy znáte, když zapnete počítač a jste automaticky přihlášený v e-mailu třeba, jo? To každý uživatel zná, že se nepřihlašuje po každém jako zapnutí počítače, ale se tam přihlášení jako trvalé vlastně. Takže tahle session cookie, která za tohle to může, tak se dá samozřejmě ukrást pomocí nějakého malwareu a ty útočníci na to začali cílit, protože my už jsme se hodněkrát bavili o dvoufaktorové autentizaci. Vlastně je možný, i když máte zaplý dvoufaktor, což je vlastně jako super možnost, kdy nestačí ukrást heslo, ale ještě musíte, jako ten dvoufaktor vlastně zabraňuje tomu, aby někdo ze znalostí toho hesla tam sebral ten účet nebo se tam přihlásil, tak vlastně pomocí toho, že někomu ukradnete tuhle cookie, tak tohle obejdete a ten dvoufaktor tam pak nehraje žádnou roli. Jo? Takže ty útočníci se začínají zaměřovat tímhle směrem a je to určitě věc, kterou byste si měli zkusit pohlídat a tak nějaký pokrýt. Takže i když máš zapnuté dvoufaktorové ověření, tak ti to jako nepomůže? No, pokud vám ukradnou tu kukinu, tak ne, protože v té je jako jenom uloženo uživatel, tenhle ten uživatel se úspěšně jako přehlásil i heslem dvoufaktorem, to je jako jedno, prostě se úspěšně přehlásil, jo. A v momentě, kdy to ten útočník jako ukradne, vloží to k sobě a ta služba umožňuje tohleto jako použít, že se ta kukina dá přenášet, tak je to vlastně jako velký špatný. Jo, takže tady na to antiviráky, jo, kdyby se někdo chtěl jako rovnou zeptat, jak se tomu bránit, antiviráky. Nic jiného nepomáhá, prostě to nepoznáte, systém to nezabezpečí, prohlížeče tak nějak zatím jako taky ne a obecně jako bezpečnost prohlížečů je téma, který se teprve jako začíná drát na povrch a začíná se řešit jakoby dost ex post, bych řekl. A teď už teda k dnešnímu tématu, kterým je obcházení restrikcí ve škole, ale my, když jsme o tom tématu přemýšleli, tak nám hnedka došlo, že vlastně to téma má dvě takové roviny. Jednak ty restrikce obcházejí ve škole žáci a jednak je velice často obcházejí zaměstnanci, kteří to často dělají třeba i nevědomky, což jsou často učitelé, ale třeba i nějací další pracovníci v té škole. Takže dnes se budeme věnovat dětem a příští díl věnujeme právě zaměstnancům. Tohle je určitě super myšlenka, na kterou si přišel ty a ten kredit ti za to musím přepsat. Protože opravdu prvotně to vzniklo o tom, jak žáci obcházejí ty restrikce a to nám přišlo jako zajímavý. Nicméně podle mě zajímavější a možná i horší důsledky může mít to, když je obchází zaměstnance, takže určitě se na to příště mrknem taky. Přesně tak, já mám úplně stejný názor. No, když jsme u těch dětí, v podstatě se tady asi můžeme bavit o základních a středních školách, protože tam ty problémy jsou jako velice podobné v tomto směru, tak co vlastně jsou ty restrikce, nebo jaké zábrany, jaké restrikce ty děti nejčastěji na školách obchází? Ale asi budeme vycházet z toho, že prostě všichni se shodneme na tom, že není dobrý, aby děti mohly na těch školních počítačích dělat, co se jim zlíbí. Že jo? Takže v první fázi asi všichni se dostanou k tomu, že zakážeme dětem instalovat programy, aby nám tam nenainstalovali nějaké svoje hry, nedotáhli nám tam nějaký malware, jo? Prostě aby na tom kompu nemohli smazat nějaký prostě soubory jiných prostě žáků nebo nedej bože toho admina, aby nám neodinstalovali Word a další věci. Že jo? To by prostě tu výuku strašně jako brzdilo a to by bylo neudržitelné. Takže se tam použije klasický model, co se používá ve firmách, že prostě je tam někde nějaký admin, který má admin účet, může instalovat. Sem tam jako bývá bohužel praxe, že i učitelé mají třeba jako admin práva, aby se ten admin z toho jako nezbláznil a děti mají práva běžného uživatele, který jsou řekněme jako limitovaný, jo? Znamená, že nemůžou instalovat vlastní apky a tak dále. To je první fáze. Druhá fáze, když už teda jako ty děti mají nějak osekaný tyhle ty věci, tak samozřejmě děti ale můžou chodit na internet. A tady samozřejmě jako přichází na řadu to, co se jako řeší od začátku internetu, že není dobrý, aby děti viděly všechno, co na internetu leží. Jo, to znamená, když jsem byl malej, že jo, chodil jsem do školy, existovaly super stránky, které se jmenovaly roten.com, kde byly prostě jako záběry z autoneho, sekaný lidský hlavy, vraždy a takovýhle věci. A samozřejmě tenkrát jako neexistovaly nástroje, moc jako nástrojů nebylo, jak to hromadně blokovat a řešilo se takovýma věcma jako přesměrování přes host, soubor a takovýhle, jo. Takže ten učitel pak prostě musel obcházet tu třídu a manuálně vlastně tak nastavovat, že když dítě napíše roten.com, tak ho to přesměruje na alík.cz a podobně, jo. Takže to bylo takový dost jako nešťastný a v té době se tomu dělat nedalo, nicméně ta doba je dneska úplně jinde. Abych se teda vrátil k původní myšlence, druhý typ restrikcí je to, že omezíme dětem ten obsah, který můžou na tom internetu zobrazovat. Typicky se teda jako blokují třeba sociální sítě některé, aby ty děti prostě v té výuce jako neblbnuly a nebyly na sockách, to jsme se bavili minule. Samozřejmě se blokuje pornografie, to je jako požadavek číslo 1, blokace porna a hnedka v zápětí si nějaká blokace nevhodných webů, což znamená weby s drogama a kriminální činnosti, právě taky ty webů typu Roten, jako kde jsou takový ty drastický záběry a tak dále. Já bych k tomuhle jenom dodal, že se často blokují také weby, kde je třeba nějaký hazard, anebo kde je právě nějaké riziko phishingu a tak dále. No a jak se říká, že dneska už je jiná doba, tak ta doba sebou přinesla i to, že na těch školách se rozšířila Wi-Fi. Prostě potřebují tam právě proto, že ty školy používají třeba tablety ve výuce, notebooky a tak dál, ale hodně těch škol používá Wi-Fi i k tomu, aby právě mohli žáci na internet se svými třeba nejčastěji mobily nebo tablety. Ale tohle je super téma a je to podle mě jako na obrovskou panelovou diskuzi, jo, protože já jsem teďka jako pár škol navštívil a jsou školy, kde prostě jako dramaticky limitujou to, že děti třeba při výuce nesmí používat svý mobily, jo. Oproti tomu jsou školy, které prostě jako dávají dětem zadarmo Wi-Fi, jo. To jsou prostě jako dva úplně protichůdné přístupy a myslím si, že jenom jako čas ukáže, který z nich je lepší, rozumnější a ve finále to se podle mě skončí na tom, že vždycky to je o lidech, jo. Tak v tom případě o dětech a o učitelích, kteří jim jako vysvětlí a nastaví si nějaké limity, jako co jo a co ne. Každopádně i ty Wi-Fi se různým způsobem dají limitovat, takže vy se nastavíte, jo, třeba Wi-Fi během hodiny nepoběží, ale bude se, jako řekněme, pouštět jenom v určitý čase ten signál, jo, a takovýhle věci. Samozřejmě do těch Wi-Fi, to je pak jako asi na samostatný téma nějaký zabezpečení těch Wi-Fi, že jako není dobrý, aby měli všichni jednu Wi-Fi na celé škole, znamená, aby učitelé tam lezli do bakalářů a jiných prostě systémů a na té samé síti se jim pohybovaly děti. Jo? Je dobrý mít to oddělený, síť pro žáky, síť pro učitele, síť prostě pro systémy, jo? Plus nějaký hosty a tak dál. Ale je to jako taky jedno z témat, ale se na samostatný podcast. Já si myslím, že to téma je velice užitečné a důležité, že se mu rozhodně budeme věnovat v nějakém příštím dílu. Zůstaňme teda u toho nejjednoduššího a to ty už si říkal, že prostě první věc, s kterou se to dítě setká, tak je ten počítač třeba ve třídě. Takže tam už jsme říkali, že není dobré, aby to dítě mělo práva instalovat aplikace. Lze tu restrikci nějak obejít? Nebo jak tohle ty děti řeší? Napadá mě, že si třeba každý chce zahrát nějakou hru. Hele, jasně, hry jsou typický příklad a třeba, že jo, i my jsme tohle dělali. Já si pamatuju, když jsme si do školy na disketě nosili Wolfsteina a podobné věci, jo. Takže to je určitě jako první věc, která se bude řešit a myslím si, že to bude téma i na příště na ty zaměstnance, jo. Protože věc, kterou používají všichni rádi, podle mě se to děcka naučili od těch rodičů a zaměstnanců, tak jsou vlastně portable aplikace. Portable aplikace jsou přenosné apky, které se dají spustit pod běžným uživatelem a nepotřebují instalaci. Je to speciálně upravená apka, jsou někde jako repozitáře prostě tadyhletoho softwaru, kde si můžete ty portable apky stáhnout a je to vlastně apka zabalená se všema potřebnýma knihovnama, aby prostě nebyla potřeba instalovat a ten uživatel si ji spustí. Typicky takhle třeba ten WinRAR, který jsme zmínili, prostě jo, já nevím, WinAmp si pamatuju, že takhle byl, ale tadyhletoho softwaru jakoby je hrozně moc, jo, a jsou takhle samozřejmě udělané i hry. Takže máte takhle zabalený různé hry, které si můžete prostě jen tak jako pustit a nepotřebujete na to admina. Tohle je jako velký klacek administrátorovi pod nohy, protože jednak tím teda obejdete tu restrikci, takže děláte něco, co byste neměli, že můžete mastit při hodině hry. To není dobrý. Druhá věc je ale to, že ty portable apky jsou strašným zdrojem malwareu. Jo, jako neříkám, jsou některé takové jako, řekněme, markety nebo jako stránky, kde to bývá ověřený, bývá to skenovaný. Ale co prostě každý útočník udělá, tak to je prostě pro něj ráj, protože ví, že ve firmách jsou tyhle restrikce nastavené a ty zaměstnanci se do těch firm prostě budou tahat, anebo ty děti do škol, ty portable aplikace. Takže on vezme apku portablovou, přibalí k tomu nějaký malware, typicky vezmete WinZip a k tomu prostě přidáte nějaký keylogger nebo něco dalšího, jo, co pak bude odesílat hesla tomu útočníkovi. No a tomu člověku to prostě zabalíte do jedné apky a ten člověk to nezkoumá, pustí exáč a oni se pustí, že jo, jako dva procesy. Jeden ty apky a druhý toho malwareu. Jo, takže prosím vás, to je strašný jako průšvih a hrozný bezpečnostní riziko. A dost blbě se to blokuje, jo, takže. Já tam ještě vidím takové další riziko u těch portable aplikací, že ne vždycky jsou aktuální, jo, tam máš to třeba na flashce, přineseš si ji a vlastně tebe jako uživatele nic moc nenutí si tu aktualizaci jako nějak aplikovat, takže tam můžeš mít třeba, já nevím, ten WinRAR klidně, já nevím, 3 roky starý a vlastně ti to je úplně jako jedno, pokud to funguje. Já si myslím, že tomu se asi moc bránit nedá, ne? Možná, že tak třeba zakázat flashky, ale to zase bude takové velké omezení té výuky, že si to moc úplně neumím v praxi představit, nebo máš nějaký tip? Kromě teda toho, že bychom asi měli tohleto mít ošetřené na straně antiviru, že by každé to zařízení, které se připojí, mělo být kontrolované. Ale vlastně jsi to řekl dobře, jo, abych asi zmínil to, co ty. Určitě mít tam antivirák a aby se jako skenovaly prostě všechny USBčka, to jako je určitě jako podle mě základ, bez toho by to ani být jako nemělo, jo. Případně, aby se skenovalo všechno, co se pustí na disku, jo. Někdy u těch USBček, když si někdo přinese nějaký velký disk, tak to ten komp umí docela vytížit. Jo, když se ten antivir jako rozjede na to USBčko, že skenovat něco velkého tam, tak to může být trošku jako blbý. Nicméně, pokud by si někdo pouštěl něco v počítači, tak vlastně ty antiviráky kontrolují všechno, co se pouští, něco se jako volá a tak. Takže antivirák jako určo. My jsme to v Assetu třeba řešili tím způsobem, a to bylo spíš teda jako u firem, jo, ale možná by se mohl jako inspirovat někdo i ve školách, že v antiviráku, v té jako většinou vyšší verzi, šlo nastavit, že si třeba povolíte některý konkrétní USBčka podle sériového čísla. Jo? Takže vy si povolíte nějaký učitelský a nějaký admin flashky a nasázíte se na seznam třeba 50 flashek, jo? S tím strávíte jako hoďku, ale máte to vyřešený. A jakákoliv jiná flashka ale bude blokovaná. Takže i to dítě, když tam strčí, tak ono mít to prostě nenačte. Jo? Protože mohla flashka byla zablokována, končíš. A to je podle mě jako super věc. Je to dobrý do firem, ve školách, pokud si děti tahají vlastní flashky, tak je to asi víc problematický. Jo? Ale je to řešitelný a otázka je, jestli v dnešní době různých cloudů a podobně si děti musí nutně nosit vlastní flashky. Jo? Já jsem docela jako odpůrce takovýchhle přenositelných flashek. Já jsem velký odpůrce těch přenositelných věcí a prostě to do našeho století, už bych řekl, to nepatří a je to něco, co by se ty děti moc už asi učit jako neměly. Je to super třeba, když si chtějí doma zálohovat data, ale v reálu se spíš potkají s nějakými, jak říkáš, cloudovými úložišti. To jsme teda u těch stanic. Je ještě něco, co tě napadá k těm počítačům, nebo už se můžeme podívat na ten internet? Hele, asi se můžeme podívat na ten internet. Já dělím teďka, zrovna moje dítě teďka do školy, jako přišlo ze školy s tím, že chce přinést do školy flešku, že paní učitelkem na to nahraje nějaký fotky z vejletu, jo. A já jsem si úplně klepal na čelo, říkám, jako ona bude nahrávat 20 dětem, každému na flešku fotky, protože to pro boha jako nepicne. A to škola má samozřejmě Office 365, jo. Takže si říkám, protože proč to prostě ten člověk jako nehodí na ten cloud a každému dítěti nepošle do e-mailu link, protože stejně všichni buď mají e-mail, nebo mají Teamsový účet ještě loni z korony, anebo na všechny rodiče jsou v tom školním systému, přes který jenom stačí poslat ten odkaz, jo. Takže těch cest je tam jako X, ale samozřejmě ta učitelka bohužel vybrala tu úplně nejhorší možnou. To znamená, že se domů nechá přinést 20 potenciálně zavšivených flešek, případně ten nějakou tu breberku jako rozdistribuje dál jako všem ostatním, jo. Takže takhle jako asi ne, no. Flešky už asi dneska nejsou úplně cesta. Takže když jdeme na ten internet, tak já vím, že i když třeba už my jsme jako naše generace už jako se začala nějak seznamovat s tím internetem, tak už jako byly takové různé restrikce, které se třeba týkaly regionů a tak dále, tak jsme využívali různé anonymizéry. Je to téma i dneska, takové ty různé anonymizační proxy, a pokud ano, tak k čemu se to nejčastěji využívá? Ty proxiny a ty anonymizéry slouží k tomu, aby nebylo pak jako vidět, kdo odkud kam chodí, jo? Aby nebylo vidět, že to dítě jde jako tady z té školy prostě někam, aby se to pak jako hůř logovalo, jo? Takže vy pak vlastně jdete přes nějakou tu proxy, jdete na nějakou službu a to se vás snaží jako vaši identitu skrýt, jo? Takže byste se pak dostali někam, kam byste se jinak nedostali, takže pokud vám třeba jako ty učitelé blokujou přístup na nějaký stránky, tak vy jdete na stránky tohoto anonymizéru. Tam zadáte ten požadavek a on vás vlastně přes prostředníka, přes tu proxinu na tu stránku nasměruje, takže vy obejdete tu přímou restrikci. Jsou různý takovýhle služby typu třeba hidestr, hide.me, hidemyass.com, což je takový jako vtipný název. Funguje to všechno na stejném principu a někteří z vás to možná znají v Opeře, jestli znáte prohlížeč Opera, jestli někdo používáte, on byl v Čechách dost oblíbený, tak tam je takzvaná Opera VPN, jo, ale to není pravá VPNka, to je vlastně jenom jakoby proxina, přes kterou se to všechno někam odlejvá, jo. Zlý jazykové tvrdí, že se to přes tu proxinu odlejvá do Číny, která skenuje celý ten provoz, takže to je jako další věc, na kterou si jako pak je dobrý se nad tím zamyslet. Ty děti nad tím nepřemýšlí, jejich účelem je dostat se jako na free video, prostě když jim to učitel zakázal, jo. Ale už se nezamyslí nad tím, že celý ten provoz prostě jde přes toho prostředníka, který do něj může koukat, jo. Takže to je věc, na kterou by se měli zamyslet ty, řekněme, dospělí uživatelé. Musím říct, že použít anonymizér zvládne úplně každý. To v podstatě jenom znamená znát internetovou adresu toho anonymizéru. Jo, tam to není nějak, nevyžaduje to nějaké technické jako znalosti, takže to zvládne úplně malý dítě, úplně v pohodě. Co už je trošku těžší, tak je, že čím dál víc provozu probíhá zašifrovaně přes HTTPS a tam už je to potom trošičku větší problém třeba s monitoringem sítě. Nicméně i hodně škol v rámci různých jako grantů se třeba pořizuje takové ty, jako řekněme, chytřejší routery, které dokáží třeba i tenhle provoz nějakým způsobem monitorovat. Případně tam dát nějaké restrikce. Takže jak je to s HTTPS a monitoringem sítě? Ale určitě HTTPS je super věc, nicméně jako trošku hodila do toho vidle tady tomu starému způsobu, kdy právě si lidi jako postavili nějakou proxinu třeba ve škole a přes tu proxinu tak veškerý provoz mi to tam monitorovali a pak z toho jako vyzobávali, co se jim jako nelíbí a dávali to nějaký ty jako blacklisty. Ta proxina pak vlastně jako fungovala jako blacklist, whitelist prostě a jako řekala jo, sem můžeš, sem už ne prostě. Protože do toho provozu šlo normálně koukat. V momentě, kdy už se používá to HTTPS, tak vy třeba jenom jako vidíte, odkud kam ten člověk šel, ale už jako nevidíte, co tam dělal nebo kam se přesměroval dál, jo? Což prostě byl problém i třeba s těma anonymizérama a tak. No a do toho teda jako vstoupily teda, jak říkáš, ty chytrý krabečky, různý firewally a ta analýza toho HTTPS, kterou dělají i antiviráky. A oni tam pak vlastně fungují jako takzvaný man in the middle, jako takový ten útočník ve prostřed, muž ve prostřed, jo, to typ útoku, který jsme se tady už jako někdy v minulosti bavili, kdy on vám do toho spojení vstoupí, ale s legitimním důvodem tady v tom. Takže vlastně vy jdete na nějakou stránku, ale mezi tím se vám do toho nacpe antivirák, který si tu komunikaci rozbalí, zkontroluje ji, pak ji pošle dál, jo. Zase, když ta komunikace jde zpátky od toho cíle k vám, jako ke zdroji, tak on si to zase vezme, rozbalí si to, zkontroluje to, přebalí to, zase to jako podepíše nějakým vlastním certifikátem a pošle vám to zpátky. Jo, a to je takový, jako řekněme, jako legitimní, ale říká se tomu jako man in the middle, jakoby útok, takže v tom případě to ale jako, řekněme, legitimní, říká se tomu jako kontrola HTTPS, ale je to na stejném principu. To znamená, že vy to vlastně jako vezmete, rozbalíte, zkontrolujete, případně vy to teda nemodifikujete, útočník to může je modifikovat a pak to zase zabalí, pošle to dál. Jo. Takže to, že máte něco HTTPS, neznamená, že vám to po cestě někdo nepřebalí. Jo. To je pak ještě jako nutný si jako ověřovat tu komunikaci. No. No a v souvislosti nejen s dětmi strašně často slyším pojem Tor. Dokonce jsem diskuzi o Toru zaznamenal i na serveru pro maminky, na tom e-mimino.cz, myslím, nebo tak nějak se to jmenuje, kde se to hodně jako řeší a bere se, že Tor je taková vlastně brána do pekla, jo, nebo takový jako klíč k tomu zlu, k tomu špatnému, co na tom internetu je. Tak prosím tě, co to je Tor a k čemu ho ty děti používají? Hele, Tor je vlastně, řekněme, síť. Je to síť a je to způsob, jakým se jako komunikuje. Je to decentralizovaná síť serverů, který se vlastně jako anonymně předávají ty vyslané požadavky, než je pošlou k tomu cíli. Cílem je jako je co nejvíc anonymizovat ten provoz. Ono je to teda výrazně pomalejší, protože jeden ten počítač nebo router, nebo říkejme tomu jako jakkoliv, jeden ten bot předává část těch informací dalšímu, z něj zase dalšímu, než to k tomu cíli doputuje. Mezitím to jako udělá několik hopů, několik jako přeskoků a každý je anonymní a jako nezaznamenává ty předchozí IP adresy. Jo. Takže vlastně by mělo být zajištěno to, že nikdo se nedostane k tobě. Nikdo nevypátá, že Václav Maněna se teďka díval prostě na nějaký typ obsahu, který by mu neměl být jako viděn. Jo. Ten Tor, ano, ono se často říká, dává se do souvislosti s Darknetem a podobnýma věcma, kdy vlastně každý si řekne, ježišmarja, on se tady pustil Tor, on určitě někde jako objednává nájemného vraha, nebo 10 kilo pervitinu, nebo prostě já nevím, co všechno se na tom Darknetu dá sehnat, jo, jako bílý maso a tak dál. Každopádně ale třeba Tor používají jako normální lidi typu novináři, jo. Tor je vlastně jakoby ta síť, ta soustava těch serverů, je to taky protokol, nebo používá to protokol Onion, který vlastně zajišťuje tohle zabezpečené spojení a používá se k tomu nejčastěji takzvaný Tor Browser, což je vlastně jako na Firefoxu postavený prohlížeč, který má v sobě klienta, který vás dokáže k té torové síti připojit. A vlastně pro vás, jako pro normální člověka, to funguje jako obyčejný prohlížeč, akorát, že na konci máte jenom takový divný adresy a na konci místo .cz nebo .com máte .onion, jo, a ty adresy se mění. Má to taky trošku svý pravidla, a jinak to funguje jako normální webový stránky a je to trochu pomalejší. Dá se tomu nějak zabránit? Tak v podstatě teda k tomu, aby jsi mohl prohlížet ten Tor, tak musíš mít speciální prohlížeč, který je vlastně upravený Firefox. Tak můžu tohle já jako nějak jako správce ovlivnit třeba na úrovni toho firewallu, anebo se to prostě nedá? Ale dá se blokovat Tor provoz. Ten provoz Toru se dá v určitém případech jako blokovat, ale dost jako blbě. Takže zase jako záleží o to, jak drahý máš nástroje. Druhá věc, dá se jako omezit instalace těch aplikací, ten Tor browser se za standardních okolností musí instalovat. Jsou nějaké jeho portable verze, ale žádná není oficiální, jo? Takže vlastně je to takový já bych se toho bál, jako to tam pustit, jo. Takže jestli se někdo stáhne jako Tor Portable, tak to je dost jako hazard, podle mě, že tam bude asi něco přebaleného. Pokud to takhle nefunguje, on si musí nainstalovat nějaký jako, řekněme, jako síťový driver, prostě, aby dokázal správně jako fungovat. Nicméně u toho Toru se často dělá taky to, že, a tady jsme nezmínili, netýká se teda jenom toho Toru, existuje takzvaný operační systém Tails, to používal a hodně do toho jako přispívali Edward Snowden, kde vlastně je to Linux, který běží na flešce, je celý udělaný tak, aby byl anonymní, co nejvíc toho o vás skryl, a taky v základu samozřejmě tam má ten Tor browser, má tam připojení k té Tor síti a to funguje tak, že ty děcka si to hodí na flešku a z té flešky, když to mají povolený v té škole, tak takzvaně nabootujou, to znamená, že jenom strčí tu flešku, pomačkají nějakou klávesu F8, když se zapíná ten počítač a místo Windowsu naběhne ten Linux. Jo. A v tu chvíli vlastně obejdou veškerý systémové restrikce a zbydou na ně už jenom ty restrikce, co jsou na úrovni té sítě. Jo, takže to je vlastně jako dost jako průšvih, který pak teda používají ty zaměstnanci. Jo. Takže na tohle jste jako myslet, že nejde o ten Tor browser. U toho Tor browseru se jako nedozvíte, kam ty děti lezou, co tam dělají, tam prostě jste bez šance. Jo. Takže myslet na obojí, jednak Tor browser, druhak pak je ty bootovatelné flešky. Pavle, z toho dnešního vyprávění mi vyplývá jedna věc. V podstatě jsme tady neřešili vůbec to, jak těm věcem zabránit technicky, protože ono to vlastně nejde. Protože vždycky jsou ty prostě restrikce, ty firewally a tak dál jsou vždycky trošku pozadu a třeba zabránit dětem, aby si teda pustili ten Tor, může být kolikrát taky jako hodně komplikované, nebo jim hůř zabráníš v tom, aby si třeba přinesli do školy svoje vlastní zařízení a tam se pomocí nějaké VPNky nebo přes nějaký ten Tor právě přihlásili na nějaký Darknet. Tady bych chtěl jenom zdůraznit, že opravdu prevence nespočívá kolikrát ani tak v tom technickém vybavení, na které si ty školy upřímně nemají ani šanci jako šáhnout z hlediska třeba financí, ale hlavně v tom vědět, proč to ty děti dělají, pracovat s těmi dětmi a v metodice. Musím říct, že je spoustu metodických materiálů, takže určitě i v našem e-learningu třeba materiály od Nukibu nebo od projektu e-bezpečí, tak vám můžou v tomhle tom hodně pomoct. Dnešní díl měl hlavně za úkol pomoci vám zorientovat se v tom, co ty děti tam hledají a proč to dělají a proč třeba některé ty restrikce obcházejí. My už jsme tady nakousli ten Darknet nebo Dark Web. To mě napadá, že je pěkné slovíčko týdne, takže co to prosím tě je? Dobře, Darknet neboli temný net, je to taková podoblast internetu. Na netu máte klasický net, pak máte takzvaný deep web, to se často zaměňuje s tím Darknetem, ale jsou to jako dva různý pojmy. Deep web je vlastně cokoliv, co není běžně dostupný jako na vyhledávání. Jsou to třeba různý obsahy nějakého fóra, jo, třeba nebo prostě jako zamčený obsah v nějakých knihovnách a tak dál. Takže to je obrovská součást internetu, kde musíte být třeba někde přihlášený, abyste se k tomu dostali. A ještě tady pod tou vrstvou pomyslnou někde dole je takzvaný Darknet, a to je právě ten temný net, na který se nedostanete z běžného prohlížeče, na to musíte použít ten Tor anebo nějaký ještě jiný protokoly obskurnější, abyste se k tomu dostali. A tam pak teda najdete jako spoustu zajímavých věcí. Jednak jsou to nějaké informace, jako třeba jsou informace typu Wikileaks, kde se dozvíte věci, které vláda nechce, abyste věděli a tak dál. Plus samozřejmě tam kvete nějaký biznes většinou kolem drog, pašování zbraní, lidí, falešní dokumenty, malware, můžete se tam objednat ransomwareový útok na nějakou společnost a takovýhle věci, můžete tam najmout hackery. Ale samozřejmě, jak říkám, nemusí to být jenom takhle zlý, ten Darknet je tato zlá část, ale jakoby ten Tor se používá i k anonymizaci normálních věcí. Já to vždycky říkám tak, představte si, že se narodíte, máte prostě jinou sexuální orientaci nebo jiný náboženský vyznání a narodíte se v nějakém režimu typu Saudská Arábie nebo něco ještě horšího, kde jsou schopní vás za to upálit a ukamenovat. Jo? A v momentě, kdy byste takovéhle věci chtěli vyhledávat na netu, tak máte doma za chvilku náboženskou policii. Přesně pro tyhle lidi, kteří mají nějaké legitimní důvody, ale potřebují se schovávat kvůli nějaký svý přesvědčení, práci nebo něčemu podobnému a chránit to svého soukromí, tak ten Tor byl vynalezený. Jo? Takže kvůli tomu to vzniklo. Bohužel to ale zneužívají kriminálníci a kazí mu to pověst. To je výborný postřeh a je to rozhodně jeden z bodů, o kterých bych s těmi dětmi navrhoval si promluvit. Ono vůbec u těch technologií platí, že nic není úplně tak černobílé, jak se to třeba na první pohled zdá. Minule jsme mluvili třeba o tom TikToku a říkali jsme si taky, že tam je spoustu kvalitního obsahu. Pavle, Já ti moc děkuju, těším se na příští týden, kde se budeme teda věnovat podobnému tématu, ale z pohledu dospělých. Loučím se s tebou a loučím se i s našimi posluchači a diváky na YouTube. Taky děkuju, zdravím všechny, koho si vyjmenoval, zdravím i tebe, mějte se krásně a buďte bezpečí. Nashledanou. Tento podcast vám přinesl projekt SYPO. Na jehož financování se podílí Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy a Evropská unie.